tady Korejmach, vítám vás u nového videa. A i když obvykle točím dost do budoucnosti, tak tentokrát to bude video trochu do minulosti. Jelikož jsem, jak si možná někteří z vás už všimli, připravila nový web pro Femme Occult. A když jsem do něj dávala produkty, tak jsem zjistila, že jelikož k ním můžu přidat videa, takže nám chybí video o letním balíčku, že jsem vám letní balíček vlastně samostatně nikdy nepředstavila. Takže to chci dneska napravit a jakmile tohle video tedy udělám a vydám, tak ho šoupnu k tomu onomu letnímu balíčku právě k nám na nové webky, kam se určitě skočte podívat. Tak, co v tomto letním balíčku máme? Už jsem o něm trošiličku mluvila při povídání o letním čísle a tím mi to tak nějak splynulo. Takže teď se do něj pustíme pořádně. A letní balíček je opět černý, jakožto všechny balíčky letošního roku. A má tentokrát naše logo. Ten úplně první jarní balíček byl jenom čistý černý. A teď ten budoucí podzimní balíček, o kterém budu točit zanedlouho, tak bude mít naše jakoby okrově žluté logo. A takže tento letní balíček tedy s bílým logem, tak ho najdete právě i v e-shopu. Obsahuje spoustu věcí. Co už jsem vám ukázala, jsou naše karty, respektive moje runové karty. Ty už jsem vám představovala právě v onom videu o letním čísle. Tak vám ještě takhle zběžně jednou ukážu. A je to tedy soubor podobný staršímu Fudharku. A dva znaky jsou tam lehonce obměněné, což si samozřejmě znalci hned všimli, takže to uvedu dneska na pravou míru. A je k ním přidaný tady virt, který jsem znázornila tímto symbolem, který spojuje tři barvy, kterými jsem kreslila jednotlivé symboly jednotlivých étů. Teď zrovna nevidím nikde žádný žlutý, tak snad se mi podaří brzy nalistovat. Tady je. Tak a dva symboly tedy jsou trošičku upravené, respektive rozšířené. A je to Kenas, který se v původním starším Fudharku píše jenom jako C. A já k němu dodávám tady nožičku, nebo v té úpravě je ta nožička, jelikož je to Kenas a označuje písmeno K. A poté druhý z nich je Ingus, který se kreslí mnoha různými způsoby a v tom starším Fudharku je asi nejčastější jen tento kosočtvereček a ten já tady mám prodloužen tímto způsobem a jelikož tím způsobem jsem se kdysi dávno runy naučila, ale můžete ho najít ještě prodloužený úplně takto ještě i ty další dvě vidličky. A takže toto jsou takové jakoby dvě odchylky od úplně pravého staršího Fudharku a nicméně významově jsou ty karty obdobné a najdete tedy k ním významy v letním čísle. Takže to je náš runový balíček, karetní. A co tam máme dál? Dále zde máme další věcičku, kterou jste mohli vidět v jednom z videí u Femme Occult tentokrát. A to je Kifi, což je vykuřovadlo vytvořené ze suchých a mokrých ingrediencí, které pochází z Egypta, respektive jeho původní recepty pochází z Egypta a my samozřejmě máme redakční upravený recept v tomto balíčku. A to jsem já použila při tvoření právě videa, při dělání jednoho rituálu, který jsem zaznamenala pro kanál Femme Occult, takže kdybyste se na to chtěli podívat, tak určitě skočte na YouTube kanál Femme Occult, kde právě ukazuji pár technik, o kterých potom píšu v podzimním čísle, ale o Kifi tedy opět najdete v letním čísle více informací a můžete si ji vyzkoušet jednoduše normálně na uhlíku, jako jakoukoliv třeba pryskyřici nebo jiné a vykuřovadlo. Tak, další kousek, který tady je a který si myslím, že jsem vám ukázala v tom minulém videu, je tato panenka. Panenka Motanka od Noxis, která se používá pro ochranu, je ideální zavěsit ji na dveře a pokud budete mít dvě nebo pokud si jednu uděláte, kterou od nás dostanete v balíčku, tak můžete toto použít také třeba jako svatební dar a jako požehnání partnerům, anebo pro požehnání a prohlídání dětského pokoje. Já třeba používám jednu z těchto panenek od Noxis právě pro hlídání pokoje naší dcerky. A tuto tedy
mám u sebe na oltáři pro sebe. Tradičně mívají spíše do červena takto a barvy, nebo jsou červeno-bílé, a o tom tedy také píšu v jednom článku. A vlastně mě k tomuto inspirovala právě tvůrkyně, o které jsem se rozhodla psát recenzi. A napadlo mě přitom, když jsem psala o jejich panenkách, že existují ještě další panenky a další a další. A zeptala jsem se tedy Noxis, jestli by pro nás stihla vytvořit do balíčků právě tedy takovéto svoje motanky. A nebo popy, a ona souhlasila, takže jsem moc ráda. Vzadu mají takhle krásně cop udělaný. A ty jsou tedy také součástí balíčku. A samozřejmě s ním můžete pracovat i všemi možnými jinými způsoby, jak se pracuje s panenkami, buď to k promlouvání. A ideální bude k promlouvám nad ženskými mystérii třeba, nebo nad ženskou rodovou linií, a nebo ji můžete takto svázat jakoby sukínku do nožiček a převést ji spíše na panáčka a pracovat s ní v tomto stylu, v tomto smyslu. Samozřejmě se s ní dá dělat také rituál jakoby odstřižení od něčeho, ale potom byste o panenku přišli. A takže záleží na vás, jakým způsobem ji budete chtít dále využít, pokud nebudete chtít použít pouze tedy tu ochranu. A co se týče semínek, tak semínka pro toto číslo byla brutnák lékařský, respektive borago, které krásně modře kvete, a takže ty jsou také součástí balíčku, i když teď na podzim a na zimu zatím semínka neplánujeme, jelikož jsme se vás ptali na Instagramu, co vlastně používáte nejvíce z balíčku a tak, a semínka byly trošku níže a zároveň v zimě zase tolik semínek si nezasazujeme, a nebo v tom zimním období, takže teď podzim a zimu nejspíš přeskočím a pak uvidíme, jak s nimi dál. A poslední kousek, který tady mám, jsou vykuřovací copánky, což je úplně úžasná věc, o které jsem já předtím vůbec nevěděla. Před tímto číslem, dokud o nich Roda nezačala psát. A vypadají tedy takto. A můžete je zapálit z obou stran a různě je můžete jako zavěšovat, můžete je zapíchnout do písku třeba, do kadidelnice, a dá se s nimi jednoduše různě pracovat. A o tom tedy Roda píše v daném čísle letním a také k tomu najdete samozřejmě fotografii, která vám může trošičku nastínit, jak třeba si je zajímavě zavěsit. Můžete k tomu použít i věci, které nejsou úplně přímo určené k vykuřování. Myslím si, že holky právě na focení použily nějaký stojan, možná na šperky nebo na něco dalšího, na petrolejku nebo něco tak. A takže ty můžete použít, a já jsem k ním kreslila ilustraci a myslím si, že tuhle tu ilustraci jsem zrovna kreslila online, že jsem u toho dělala stream, takže moje ilustrování těchto copánků určitě najdete taky na Fem Okultním kanálu, pokud byste chtěli vidět trošičku víc a pokud byste se chtěli bavit nad tím, jak jsem vlastně byla navigována online k tomu, abych ty copánky nakreslila správně a abych jim dala v podstatě dobrou vizuální formu, aby bylo jasné, jak s nimi pracovat, jak je zapalovat a jak ty různé typy zapálení tím různým směrem mají různé významy. Takže to je poslední součást letního balíčku a doufám, že jste si užili tohleto video, i pokud už svůj letní rituální balíček máte doma. Možná vás třeba inspirovalo ještě k dalším věcem, co se dá s předměty z něj dělat, a pokud ho ještě doma nemáte, tak se můžete kouknout k nám na webky a objednat si ho. Budu se těšit příště.